Dobrý den. Tři lístky, prosím. Dospělý. Dospělý. Sorry, síla zvyku. Čtyři cigáni, potom přijela Sparta, jich bylo sedm. Tomu jednou hrozně smrděly nohy. No, mohl bys tam říct celému národu, jak tady komunisti přestěhovali kostel kvůli dolům a přitom ho pak otočili na úplně jinou světovou stranu. No jasně, otče, to jasně. No. Vy tam chlastáte, otče? Ne. Vy se tam normálně nalejváte. Ty, já se tady zpovídám v podsvěceném kostele falešnému faráři, které je tady... Já se tam nalejvu! Uvidíme se v hospodě? Otče, to, co se stalo brácho, je to hodně zlý. Bejt exorcista, tak z něj vymítám ďábla. A to může dělat jenom kněz s pověřením biskupa. Dá se to vymítat? Dá, Luďku. No, tak jak to vymetu? Musíš s tím bojovat nelítostně, krutě a modlitbou. Pouzbuzuji, že Boží spravedlnost vždycky zvítězí nad ďábelským chtíčem. Jsme v prdeli. Ne. Kolik jste toho vypil, otče? Moc. Ty mě nesmíš poslouchat, když piju vodku. Až se tohle dozví Eda, tak se z toho určitě posere, ano? Neposere se, ale možná už tě nenalije. Ne. Co já s tím? Ne, co já s tím? Ti hodí, ne, tyhle věci? Zoran našel. Můžeš jim to prodat na zpátek? No to zaplať a nech si to proplatit z Vatikánu. Vy kokote, ty vole! Chceš si promluvit? Jak vidíte, otče, právě jsem si rozmlátil mrazák. Mám v něm obědy na zítra. Měli bychom být schopni si v životě odpírat. Skutečnou krásu oceníme jenom, když známe utrpení. Lásku k Pavlovi v sobě musíš potlačit, když to bude bolet. Je to proti Bohu. Ty, to já vím přece, že je to proti Bohu. Já vám ji normálně vybombím, otče, ty vole. Bůh ti vždycky nakonec ukáže správnou cestu, ale musíš ten chtíč v sobě potlačit. Držte hubu. Vy nejste opravdický farář. Jste jenom obyčejný alkáč. Ale to neznamená, že ti nemůžu pomoct najít zpátky správnou víru. Všude tě hledám. V noci se mi zdálo, že si beru Pavla. Měl na sobě smoking. Já měl bílý krajkový šaty. Rozumíte, on byl ženich, já nevěsta. Jsem nemocnej, otče. Trpíš, protože se za sebe stydíš. Nebo protože víš, že s Pavlem nemůžeš souložit. Stydím se, to je jasný. Tím ale trpí tvůj rozum, tvoje duše a tělo. Hladoví po Pavlovi. A ty si tu touhu musíš odepřít. Smířit se s tím, že se to nikdy nestane. A naučit se s tím v klidu žít. Já jenom chci vymazat z hlavy, to je jediný. S tím ti nepomůžu. Křesťanství je tady od toho, aby nás smířilo s naším pozemským utrpením. Kristovo pozemské utrpení je nám tady příkladem.
Ale řekněte mi, co mám udělat a já to udělám. Zkus si pro začátek projít křížovou cestu. Edo! Edo, nemíchej se do toho. Jsi v pohodě? Seď, dodívej. Takovej pěkný film. No. Tohle by měl vědět Luděk. Každý se svoje dozví. Nesprávný čas. Ne, hned by to měl vědět Luděk. Bože, dej mi sílu, abych pomohl tomuto místu vrátit jeho svatost. Bože, dej mi sílu, abych odolával všem tekutým, volně dostupným společenským drogám, které sužují mou duši i tělo. Thank you.